Okay, let's go. Blinová maska. Okay, bouchačku. Ženušku. Tak. Jídlo. Sekera. Voda. Tak, co tady máme dál? Já nevím, kde je to rádio. Tady ceruška. Další voda. Tak, hoď to tam. Desinátor, vole. Už bych vůbec bral kufr sebou. Baterka, OK. Já nemůžu najít syna! Synu, kde jsi? Synu? Dělej, ještě vodu. Pojď, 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 pojď! Chyba, já se nevzal vůbec žádný konzervy. Mám jednu polívku, vody jak nasraný. Máme sekeru, bouchačku, baterku, mapu, harmoniku. Jako určitě lepší ran než ten předtím. Náš kryt kdysi býval plně naskladněný, ale někdy jsme vždycky našli lepší způsob, jak využít ty naskladněné zásoby, místo toho, abychom je tam nechávali na horší časy. Jednou jsme měli party z večeří z polívek zakonzervovaných, jindy jsme potřebovali pušku na to, abychom pomohli naší sousedský hlídce v drastickým souboji proti bývalům. Naštěstí některý z těch zásob tady zůstaly. OK, mapu tam máme. Ale dívej, co jsem našel v kufříku, který jsme vzali nahoru. Ještě, že jsme si nevydali z toho naše věci z dovolený. Nemáme moc jídla, nikdo si nestěžuje zatím, ale i zakonzervovaná polívka by mohla být brzy velice vzácné jídlo. Spoustu vody máme, takže se o ní nemusíme zajímat nějakou dobu. Tohle je ten nejlíp naskladněný sklad, který jsme kdy viděli. Nikdy jsme neviděli žádné jiný, ale určitě jsme si jistí, že tohle je hodně zásob. Dobrý, takže nikdo nepotřebuje. Nebylo by to fantastické, kdybychom prostě nemohli jít ven a odejít. Jít si po povrchu, jak se nám kdysi zachtělo. Nasát ty výpary a znečištění. A to je ten pach svobody, po kterém se nám bude stýskat. Yep. Pořád je to lepší bejt tady bezpečí, než bejt mrtvý tam nahoře. OK. Žádný zprávy. Koho tam pošleme? Ted rád bude riskovat svůj život v pustině. Dolores je jistá, že přežije venku. Pustina nemá šanci proti Mary Jane. To tam bylo i předtím, vole. Ty mi to zvládne, ty mi dokáže jít do... No, radši tam pošlu dospěláka. Určitě. OK, to je zase to Ty vole, že bych měl zase konzervu, nice. Zase vypadla cihla ze zdi. Tak co? Nemá to i... Nice, pěkně, pěkně, dobrý. Jestli teď nic nevypije, tak dlouho nevydrží. Ne, žádná voda nebude. Ty mi preferuje jablečný džus, ale teďka bychom mohli dát nějakou vodu. Nic nebude. Teď půjde ven a dostane bouchačku. Já mu dám radši sekeru, já nevím, jestli s tou bouchačkou je schopnej jako něco udělat, když nemá náboje sebou. Den čtvrtý. Ted odešel na povrch. Mary Jane pořád omdlévá. Timmy je ve špatným stavu. Musíme mu dát vodu. Hned. OK. Timmy mu dáme vodu. Ten vypadá docela naléhavě, no. Zase ten králík, zastřelte ho. Nám žrádlo žrát nebudeš, ty hajzle. A naše konzervy byly zachráněny. To samé se dá říct o tom klupatém mutantovi. Předpokládám, že jsme pořád na vrcholu potravního řetězce. Dobře, my. OK. Dolores už nepřežije bez vody. OK, tak jim dáme vodu. Vzpomněli jsme si, že jsme plánovali jít na výlet na jih za 2 měsíce. Jestli to tam furt bude, tak budeme. Určitě nerozbombili teplá místa. Jasně, den 6. Naše přemístění... Jo, OK, to už jsme četli. Timmy je velice statečný. Dobrá práce, Timmy. Den 6. Po všech těch dnech, co jsme tady strávili, nejsme úplně čistí. Smrdíme. Hodně. Nezajímalo nás to, dokud jsme si to nevšimli, ale teď asi onemocníme. Proč si nedát sprchu? Nemáme mídlo, ale jsou tady ostatní alternativy. Náboje? To je spray proti hmyzu. To není moc dobrá alternativa, ale... OK, použij spray, umíte se střelným prachem.
Bugspray je dobrý v téhle situaci. Špinavý, nešpinavý, je to ten smrad, který byl ten největší problém. Jak se s tím pořádáme? No, máme nějaký náboje navíc, tak proč nepoužít ten střelný prach, abychom zabili ten smrad? Tak se tím pomažem. Zní to jako skvělý nápad. Dneska jsme potkali spoustu lidí, kteří vypadali, že mají obleky, jako kdyby šli na Halloweena za doktora. Říkali, že jsou z polní nemocnice, která se pohybuje z místa na místo a snaží se pomoct těm, kteří ublížili nebezpečí pustiny. Jejich problém ale je, že některý z jejich zásob sežral něco, co vypadalo i jako Yeti. Žádají po nás, jestli nemáme nějaký hydrogen peroxid. Jo, jaký peroxid vodíku? Máme vodu. Já to risknu, vodu mám dost. Den 8. Požádali jsme je o jejich doktorské licence, ale všichni říkali, že nechali v jiných kalhotách. Nechtěli jsme se ptát, jestli to byl jenom jeden pár. Dali jsme jim flašku vody a popřáli jim dobrou cestu. A lepší štěstí s kalhotama. OK, tak to mi moc nepomohlo. Děcka se chovají docela, že se klepou poslední dobou. Chybí jim pobíhání kolem a hraní her spolu v jejich pokojích. Měli bychom je nechat hrát? Ne. To už tady bylo, ty vole, ty mi to odnesl. Prostě tady není dost místa na to dělat jakékoliv aktivity. Sotva se můžeme protáhnout, aniž bychom vypichovali ostatním loktama v oči. Děti samozřejmě byly ohledně toho šťastný, ale je na čase, aby se přizpůsobili této situaci a chápali pravidla úkrytu. Žádné běhání. OK, mýho jídelníček potřebuje jídlo. Je to dnes nebo nikdy. Doris už nepřežije bez vody. Tak. Den 10. What the fuck? Jestli jedna věc, co potřebujeme udělat, je použít rádio na regulérně. OK, to už jsem četl. Mary Jane musí jíst a pít. OK. Co se stalo s Timem, ty vole? Nedostatek vody doběhl Timiho k šílenství, otevřel kryt a utekl pryč. Asi se už nevrátí. A jestli je to způsob, jak ta hra chce říct, že umřel, ty vole? Nebo prostě je to, co se stane random, když nemá dost vody. Pak nám chybí život, co jsme měli, ten prostor, obloha, jídlo, víc jídla. Přejeme si, abychom mohli jít zpátky do času, než spadla tahle zastracená bomba. Tak. Co jsi tam dělal? Teď se vrátil ze své cesty na povrch. Našel nedotknutý obchod se spoustu produktama, dokonce jídlo jiné než rajčatová polévka. Opravdová bašta v těch postapokalyptických časech. Když se mu povedlo skoro se k tomu dostat, obrovský strašlivý hluk ho zastavil. Něco těžkého spadlo přímo z nebes a rozdrtilo obchod a kompletně ho zničilo. Potom co prach upadl. Došlo nám, že se díváme na vesmírnou loď. Wow. Aha, přesně jako v těch jeho komiksech. Mohl by to být muži z Marsu, tak proč to má na sobě americkou vlajku a logo něčeho, čemu se říká Astro Citizen. Mohla by to být infiltrace, teda zatracení mimozemšťani. Pod spoustou vesmírného kovového šrotu jsme našli unaveného starého medvídka a nějaké zásoby. Medvídek vypadal nešťastně, tak jsme ho otočili, snesli jsme jeho soudící oči. Knoflíkový. Takže dvě polívka a dvě vody, super. Chtěli jsme vzít taky ještě pár šperků, které se tam povalovalo kolem trosek. A co bychom s tím dělali? Místo toho jsme vzali pár věcí, které přežili díky tomu, že byly v prázdné vesmírné helmici. Poslední expedice, jo, potřebujeme auto. OK, to bylo dobrý, ale proč je nemocnej? OK, Dolores potřebuje jídlo. Tak nějak všechno, doufám, že se ty mi vrátí. Expedice určitě. Situace je jednoduchá, nudíme se. Je to tady moc tichý a strašně chceme nějakou zábavu. Řešení se taky vypadá jednoduše, někdo by mohl zahrát na naši starou harmoniku. Ale kdo je nejlépe vhodný pro to, aby nám dal vysoce kvalitní ústní orgánový koncert? Tady tahle, ona hraje na ten trombon, ne? Tak to je skoro to samý. Tired, sick, thirsty, starvation. Starvation je špatně už, ty vole. Mary Jane se určitě přihlásila. Je to jasný, že jí fakt chybí její tuba. Strávila pár hodin tím se snažit vzpomnět na všechny songy, který hrála a psala si noty. Ke konci byla až moc unavená, aby se pokusila hrát jakékoliv songy, které si napsala a prostě usnula. Výborně. OK, tak mu dáme jídlo.
Jenom Tedovi. Kdo půjde ven? Dolores. Co jí dáme? Sekeru? Dáme jí sekeru. Neměl by Ted jít do karantény. A kam? Pod stůl, ne? Už to bylo nějakou dobu a nevíme, co se děje na povrchu. Nemáme rádio, no, nevzal jsem ho. Jsem píča. Ale přežijem, určitě přežijem. Ty mi se vrátí, celá rodina přežije. Možná jsme tady v bezpečí, ale máme ostatní problémy, abychom je zvážili. Nikdo z nás nemůže dostatečně spát. Musíme se s tím vypořádat tak brzy, jak to jen půjde, protože jinak se může stát, že usneme, až přijde opravdové nebezpečí. Jako třeba Marťani. Jasně, to se někdo klepe, vole. Začali jsme se ignorovat naše symptomy, alespoň na hodinku nebo dvě zaspat, žádný štěstí. Dokonce jsme více unavení, než jsme byli a jsou ostatní problémy, kterým se brzo budeme muset postavit. Budeme doufat jenom, že naše zívání bude dost na to, abychom vystrašili nájezdníky nebo si vyléčili radiační otravu. Tak to ses posral, ne, za pušku vodu, tak to běž do prdele. Přišel obchodník, přestal se jako Willy. Evidentně může dělat biznis a dobře i po konci světa. No, nemůže, běž do prdele, ty vole, za pušku vodu. Ten obchodník byl velice přátelský, ale neměl nic, co by nás zajímalo. Kdyby měl jít zvednout ten telefon, no, tak běž ty. Já ti venku ven nebudu posílat. Když jsme odpověděli na telefon, jo, jasně. Dělali jsme kontakt s ostatníma Ustiny, tak jsme na tom. Thirsty, tired, sick, hungry, thirsty, jo, dobrý, jsme v pohodě. Dokud máme vodu a jídlo, tak můžeme zůstat zavření, ale eventuálně budeme to muset opustit. Bylo by dobrý jít přímo do bezpečí, místo toho, abychom se dostali do čím dál více potíží, jestli je to vůbec možné v této situaci. Naší naději je, že naši stateční vojáci přijdou nás zachránit a vezmou nás do nějaký dobře schovaný, dobře naskladněný vládní základny. No prostě ukrytu. Ty mi měl o tomhle komiksy, takže určitě musí existovat. Jasně, jenom musíme udělat kontakt s armádou. No nemůžem, nemáme rádio, piče. A? Dolores se vrátila. Dobrá práce, Dolores, nemá lékárnu. Dolores šla kolem ruin, tak není divu, že jí táhly místa, který znala kdysi a milovala. A i když to specificky nehledala, našla se před jejich oblíbenou na bowling. Wow! Já mám takových zásob. Hej, takže místo na bowling. Bar neměl moc to, co na výběr. Nějaký zkažený saláty, spálený arašídy, nebo z nějakého důvodu kovbojský klobouk. Ale našli jsme tajnou skrýš konzerv s polévkou. Okej, dobrý, takže tři konzervy polévky. Zoufalé časy si říkají o zoufalé kroky, takže jsme nebyli překvapení, když jsme viděli, že někdo dal flašky vody místo kůželek na konci tratě. Pak nám bylo líto, že jsme zkazili jejich seřazení, ale potřebujeme tu vodu. Pěkně, dobrá práce, Dolores. Náš malý výlet na povrch byl asi spatřen a následován. Měli bychom být více opatrní příště. Okej. Okay. Auto jsme nenašli. Okej. Takže Mary Jane, dehydratace a Ted jídlo. Tak. Okej, když pošlu ven Dolores, tak je to ortel smrti. Mary Jane se cítí skvěle. Ted není v kondici jít ven. Do prdele, já potřebuju zásoby, ale poslat dítě ven? Asi ne. Během noci jsme slyšeli podezřelé zvuky poza našich dveří. Když jsme se vykoukli ven ráno, viděli jsme kožený kufřík. Nemá na sobě žádnou adresu nebo jméno, ale asi je fakt pro nás. Měli bychom ho otevřít? Jasně. To bude bomba, ty vole. Uvnitř kufříku jsme našli nějakou polévku, ale už dávno prošla. Necítíme se moc dobře a někteří z nás trávili celé ráno tím, že používal balík v rohu. Už nikdy nepřijímáme anonymní dárky. My potřebuji dvě lékárny, výborně. Já nevím, jestli můžu poslat ven tu malou holku, ale když jí dám bouchačku, tak by to možná mohlo vyjít.
Toto je kufřík. Nuda a ticho už nás přemáhají. Je špatný, že nemáme televizi, aby nás nějakým způsobem zaměstnala, ale možná bychom mohli využít nějaké své zásoby a předstírat, že to je televize. Tak jo, použij kufřík. Den 20. Kufřík měl být jako malé pódium. Ted a Mary Jane se hádali, kdo by měl stát na pódium a dělat monology v jejich improvizované scénce. Když to zkrátíme, oba si stoupli na ten kufřík ve stejnou dobu. Unlucky. Ok, výborně no. Vy jste to rozšlápli, super. Dolores má žízeň. Pracujeme lékárny. A dost sezení kolem, je na čase jít na povrch a hledat další zásoby. Možná někdo přežil výbuch, možná ještě někdo naživu. Pojďme to zjistit, ok. Tak pošleme dítě s bouchačkou ven, ať žije Amerika. Nemůžeme prostě tady sedět, zatímco Dolores je tak nemocná. To rozchodíte. Mary Jane najde, hele. Ten náš odpadák začíná být fakt nechutný. Dobrý zprávy jsou, že nemáme moc apetit, když ho vidíme. Takže nejíme tolik, ale z nějakého důvodu rádi bychom to uklidili. Ty obrovský zelený šváby jsou docela dobrý motivátor. Aha, no tak obrovský zelený šváby jsou trochu problém, tak to radši použiju ten bug spray. Vyhnuli jsme se tentokrát kulce, teda pokud ta kulka byla obrovský, chlupatá, měla 8 nohou a svítící hlavu. Doufám, že se s nima už nebude muset vypořádávat. Co to je kurva za zvuky? To je z těch zatracených zdí? Šílíme z toho. Něco tam škrabe v těch ventilátoru. OK, klidu. Zubuka se nadechnem. Měli bychom se uklidnit, než je začneme zhazovat. Možná zkusit něco relaxujícího. Nemám nic tam, ani šachy, ani karty. Takže enjoy. Ty vole, to nezní moc dobře, no. Kvadrát. Teď z toho zešílel, má kamaráda ponožku, aspoň jsme nahradili Timmy, jo. Ahaha, můžeme žít s tím hlukem, že? Můžeme být dokonce přátelé, aha. Nuda vás opravdu dokáže dostat v úkrytu, může vás dovést na temná místa, věřte nám, okej. Okay. Dehydratace, takže tady tohle pít, tenhle jíst. Rozhodli jsme se dneska, že si trochu zašpásujeme a zahrajeme si hru nebo dvě. Ta první byla vybrat hru, kterou budeme hrát. Tohle nám zabralo většinu dne a pořád jsme se nerozhodli. Dobrý, no, tak aspoň máte co dělat. Dolores z resty. Will not survive without water any longer. Ok, takže voda, žrádlo. Hráli jsme si na flašku. Když najednou jsme zjistili, že jsme se pořád ptali na otázky a ta nejčastější byla, jestli budeme jíst cokoliv jiného než rajčatovou polévku. Rozhodli jsme se, že to by bylo dost her v tu dobu. Kde je Mary Jane? Teď jsem jí poslal ven s puškou. 25. den. Jako vypadá zdravějc už, ale teď se nechová normálně, někdy jeho chování dokáže být fakt znepokojivé. Výborně. Život v úkrytu opravdu může poškodit osobní vztahy. Soukromí je zapomenutý, nemožný koncept teďka. A i kdyby si chtěl vyčistit vzduch, no, většina těch soukromých konverzací jsou garantovaný, že je sledujou lidi, který nechceš. Dolores a Ted by opravdu potřebovali tichý moment, aby si klidu popovídali. Co třeba piknik v blízkém parku? Do prdele! To nezní jako dobrý nápad a vzhledem k tomu, že tam jste sami dva, tak si můžete to vyříkat sami dva v tom bunkru, halo? Wow, ona se vrátila. Ona přinesla lékárnu, děláš si prdel? Trochu se to na ní podepsalo. Ty dceruška nás zachránila, no way. Jsou to dospělí, určitě dokážou svoje emoce vyřešit, že jo. Pojďme ale sledovat dál, jenom do případ, kdyby se snažili se zavraždit a hodit to na chození ve spánku. Nic nás neudělal šťastnější, než pohled na Mary Jane, jak se vrací do úkrytu z povrchu. Byli jsme sami venku z úkrytu. Vypadalo to jako, že nás stopuje nějaká kreatura, která nás chce sníst, ale naštěstí jsme zjistili, že to je kamarádská opička. Připojila se k naší expedici. Crazy. Fatigued. Ty vole, oni se furt nemůžou vyspat normálně. Že máme opičku, jo. Tím, co jsme prozkoumávali uličky, naše opička utekla, jenom aby se vrátila pozdějc
konzervou jídla. Nemohla sama to otevřít, ale byla šťastná, že se s náma mohla podělit. V jednom bodě během naší expedice mu opička začala dělat divné zvuky a kopat před náma klackem. Rychlé prohledání odhalilo pár flašek vody. Nikdo je ani se nesnažil otevřít. To samé se nedá říct ohledně těch flašek piva vedle nich, nebo chlastu. Opička nás vzala ven před město, co vypadalo jako skrytý bunkr. Byl v něm nějaký zásoby zdravotní. Jinak naše puška skončila, byla poškozena během expedice. Asi nás sledovali cizinci, měli bychom být příště více opatrní. OK, dobře, tak jak jsme na tom? Thirsty, hungry, fatty, OK. Aha, já můžu mít víc zásob než to, jo. Mary Jane asi umře, když půjde ven. Tervová kondice není nejlepší, ale mohli bychom vzít ten risk. Počkej. Tady vydáme lékárnu. A mohl by jít ven potom, protože pak bude úplně v pohodě. Mladá dáma, která byla celá oblečená v bílém, nás dneska navštívila a požadovala po nás pomoc. Nestrácela žádný čas, řekla nám o plánu, kdy řekla, že je banditní tábor, o kterém tvrdí, že tam je její dvojče. Vypadá to, že mladý muž byl dostatečně blbej na to, aby vyzval největšího vůdce banditů na boj mečem a nyní jeho sestra se o něj bojí. Říká, že opravdu nebude mi to a toho, když se rozhodne mi pomoct. No tak, sorry paní, ale mrdám na vás. Tetuš je v pohodě. Jít hluboko do banditího tábora a hledat boj, tito lidé jsou fakt nezodpovědní. Vypadají přátelští, takže teď to nebudeme riskovat. Tervo mentální zdraví nás všechny obává, ale nevím, jak mu pomoct. Jako já bych řekl, že tety je v pohodě, už je zdravý a tak. Přidáme mu jídlo i pití a jo, Mary Jane potřebuje papat. Dneska se nic neděje, Ted půjde ven a vezme si mapu, aby trefil, no. Den 28. Dehydratace, OK. Takže voda, pití a voda. Naše poslední expedice nám přineslo zprávy o vozidle, které je zaparkované přímo na ulici. Vypadalo unikátně, ale nedostali jsme se dostatečně blízko, abychom ho pořádně obkoukli. Jsme si skoro jistí, že to není banditní past, takže možná bychom měli tam poslat někoho, aby to obhlídnul. Ty vole, radši ne. Když vypadá unikátně, tak je to určitě past. Den 29. Možná to určitě past od nějakých krvelačných zloduchů. Prostě nepůjdeme do jejich rukou vědomně. Pojďme toho nechat jít, mezi tím vlastník toho vozidla určitě se brzo objeví. Okay. Hele, přišel mladý zpěvák tohle ráno a má na sobě dvě jiný kytary, obrovský batoh a velkou věc, která drží harmoniku před jeho obličejem. Požádá nás nějaké zásoby za výměnu písničky nebo dvou. Jasně, dej mu to. Dáme mu žrádlo, ne? Jo, to máme dost. Třeba z toho něco bude. Počkat, kde jsme vzali rádio? On nám dal rádio? Hovnu! Jeho písně přinesly slzy do našich očí. S dobrými talentovanými Američany jako tento se určitě časy brzo změní. Zvuk jeho kytary pořád val ve větru, i když už odcházel pryč. Naše láska pro jeho muziku s ním tak pohnula, že dokonce nám dal fungující rádio. Výborně. Přišel nějaký úlisnej obchodní a má otrhaný bagl na svým rameni a nabídl nám jednoduchý one-time deal. Za jednu konzervu polívky dostaneme ten batoh a všechno, co v něm je. Nejme, co je uvnitř a obchodník nám dává nasraní pohledy po každý, když k němu uděláme krok. Jako mám jídla kurva hodně, takže proč ne, já to risknu. Hovno. Já mám čičí. To je v píči.
Čemu mi je bížděna teďka? Můžu sníst vlastně. Jakmile se zavřely dveře za tím obchodníkem, tak se začal batoh násilně třepat a vycházel z něj vřejskání, jak z pekla. Úplně vystrašení, šli jsme zádami ke zdi a když konečně bestie utekla, vypadá to, že to je jenom naštvaná kočka. Kočičí bestie nám dala nasraný pohled a sedla si do rohu, aby se očistila. Na svým obojku má Šarikov, je to jeho jméno? Asi jo. Brooklyn, mít ještě kočku, výborně. Mary Jane, potřebuješ žrádlo, jsem ho trochu rozdal. A furt ho mám dost. Můžeme tady pořád sedět na našich zadcích v tomhle malém bunkru, anebo můžeme začít přemýšlet nad tím, že se odsaď dostane tak daleko, jak jenom můžeme. Kdo by jenom čekal, že by komunisti zkazili tak krásný sousedství. Mohli jsme to udělat my sami, teda to, že utečeme, ne, že si ho zkazíme samozřejmě. Možná tam bude někdo venku, kdo nám může pomoct. Pojďme držet naše oči a uši na šťopkách. OK. Tak, ho jsme nalodili. Takže vodu pro Mary Jane a vodu a žrádlo pro Dolores. Věděli jsme to, vláda nepadla a přicházejí, by nás zachránili. Nám neřekli přesně kdy ve svým vysílání, ale jsme si jistí, že nebudeme čekat dost dlouho. Říkali, že se s náma spojí za pár dnů a řekli nám, ať čekáme na další instrukce. OK. Za rádio sekeru, tak to běž do prdele. Když jsme slyšeli zaklepání na dveře tohle ráno, drželi jsme náš dek ve strachu, ale jakmile jsme slyšeli hlasy dětí zvenku, tak jsme se rozhodli otevřít a vypadá to, že to je párek holčíček ze skautu. Dříve prodávali kukýsky, ale rozšířili svůj podnik a nyní nabízejí zbraně, dobrý no. Chytré holky. No to jo, den 33. I když byly holky velice statečný tím, jak chodí po pustině takhle, tak neměli nic, co by nás zajímalo a museli jsme odmítnout jejich nabídku. Popřáli nám krásný den a odešli. Pavouci předpokládají, že mají ty samé práva v tomhle bunkru jako my. Jsou všude a vypadá, že se nás moc bojí. Je na čase, abychom to změnili. Už nechceme dát nadále pavouky v naší police. Však to je protej navíc, nedržku. Když jsme spali, tak se Šarikov postaral o ty pavouky. Wow, když jste vyhonil a zdrhli skrze praskliny ve zdech. Budeme doufat, že budou pryč navždy. OK, super. Pecka, co mají nevěděl, že může polovit. Jako to dělají kočky, no. Žilový pavouky. Proto jsme zapomněli na ten jeden čas, kdy jsme sdíleli vodu se skupinou lidí, kteří byli oblečení v laboratorních pláštích. Jen tak najednou dneska přišli a dali nám velice zdravě vypadající vakcíny. Takže to byly opravdu praví doktoři, myslíme. Aha, Dolores už není nezdravá, oni ju vyléčili, hovno. Let's go. A teď se vrátil? Tak to je krása. Furt mu mrdá, ale vrátil se. Ještě kdyby se vrátil v Dimit, jo. Narazil zase na nějaký místní chrám na konci cesty. Žena z nich byl zničeného, ale oddělení kněží přežilo výbuch. Skupina lidí tam přežila a začala kult. Věří, že všechno, co se děje, je jenom hra, která byla udělána tak, aby se pobavil někdo. Jak jenom šílené to může být? Kultisti se rozhodli, že nepotřebují žádnou svatou vodu svěcenou, takže jsme proměnili nějaké flašky vína na flašky vody. Zase někdo sledoval. OK, hungry, thirsty, hungry, tired, thirsty. OK, OK, jsme v pohodě. Doufám, že pro nás přijde vláda, ale Šarikov se určitě sám o sebe umí postarat, ale určitě nás zajímá, jak moc soběstačná kočka je. Našli jsme ale adresu na jeho obojku. Je to fakt nepravděpodobný, že jeho vlastník je pořád naživu a výlet do pustiny je vždycky riskantní. Měli bychom jít ven a čeknout tu adresu. Jasně, něco v tom musí být. Něco v tom musí být. Můžu poslat pak Dolores. Dávej, no jo, dáme to. Tak,
než jsme se dostali na konec naší ulice, zastavili nás dva muži, kteří měli na sobě temné pláště a stylové klobouky. Naběhli vstříc kočce, aby ho vzali, říkají, že ho hledali nějakou dobu. Vypadá to, že Šarikov patří staré paní, která ho měla docela ráda a fakt mu chyběl. Pokrčili jsme rameny a šli zpátky do našeho úkrytu. Kočku to asi nezajímalo, tak proč by to mělo nás? Dobrá věc, že jsme si na ní moc nezvykli za posledních pár dnů. Hlad, dehydratace, hlad a dehydratace. Dochází nám polívky. Pošleme ven do... No vlastně my nemusíme nic, my nemusíme jít ven. Budeme čekat na rádio, proč to riskovat, když nemám zbraně? Já jsem ji stejně poslal ven, akorát s prázdnou rukou. Já jsem píča. Čeká bys v postapokalypse, že bude čas na klid a mír od, víš, od té doby, co, protože prostě lidi už teď jsou tady tolik, ale stejně zase máme někoho u dveří. Když jsme otevřeli, tak na nás civil podivně vypadající muž v modrý teplákovce, který po nás chtěl, abychom mu prodali vodtrčip. Borec Falloutu, jo? Já mu dám tu vodu, mám jí hodně. Dá nám plynovou masku. Hezky jsme mu vysvětlili, že nemáme vodní čip, ale rádi se s ním podělíme o nějakou vodu. Muž byl viditelně zklamaný, ale poděkoval nám a dokonce nám nechal jeho plynovou masku. Zvláštní. Dneska nás navštívila mladá žena. Už zase? Ne, běž do prdele, čekám na vládu, mám rádio, fuck off. To? Jak jako mňau? Pojde zpátky, ty p***o! Našemu překvapení našli jsme Šarikova zpátky v našem krytu tohle ráno. Nejsme si jistí proč nebo jak se mu podařilo dostat zpátky. Je to... To, jak jsme se o něj dobře starali, naše hodná srdce, optimismus, nebo je to jenom naše zásoba konzerv s polívkou? Jenom čas nám odpoví. Ted už to ztrácí, to tak vypadá. Udělej radši něco, nebo totálně zmagoří z tohohle bunkru. Potichu začíná být nudný a jako každá šťastná modelová rodina nemáme moc věcí, o kterých můžeme mluvit. Můžeme ohledně toho něco dělat, cokoliv, no máme tady rádio, tak... jaké štěstí, že jsme si vzali to rádio s náma. Možná můžeme poslouchat nějakou hudbu. Pořád hrajou hudbu, že jo. Co dneska udělal Ted, tak bylo fakt absurdní. Během večeře najednou vyskočil ze své židle a začal boxovat plynovou masku na zdi. Tak dobrý no, dobrý, dobrá práce tedy. Vypadalo, že jsi s ním vyměnil nadávky, stejně jako rány s tím nehnutým objektem, nepohyblivým. Vypadá to, že jsi spletl masku s krvelačným cizincem, který nám chtěl ukrást naše konzervy. I když jsme byli opravdu dojati jeho pravým hákem a jeho ochotou chránit naši rodinu. Násilí fakt není jeho styl a taky maska byla opravdu kompletně zničená. Tedy fakt ukázal, kdo je šéf. Dobrá práce tedy. Takže žrádlo Tedovi a obě tyhle. Velká rána, překvapený výkřik a několik trosek spadlo z našeho stropu. Opravdu dobrý recept na dobrý start pro náš den. Jak to vypadá, Šarikov našel novou hračku, trochu drátu, který vytrhl ze zdi. Kdo ví, od čeho ten kabel je, ale naše světla jsou pořád fungující, takže to nemůže být tak důležitý. Měl bychom od něj vzít ten drát a prozkoumat ho, jasně. Ta kočička budou samý dobrý věci určitě. To je. Oni nás odposlouchávají, jo. Následovali jsme kabel ven a našli jsme napůl vyhořelou dodávku se dvěma překvapenými gentlemany uvnitř, kolem kterých byla sada blikajících žárovek. To je teda fakt vesmírná technologie tam venku. Copak nás odposlouchali v našem vlastním bunkru? Jejich chabá výmluva ohledně pikniku u cesty nás nepřesvědčila. Dokonce i ty mi ví, že tady nemůžete mít piknik. A to auto nemělo žádný kola. Kdy teď to ztrácí. A jednou nohou v hrobě, výborně. Dehydrovaný, ok. Tak tady si vem vodu. Armáda je zase na rádiu. Říkali, že budou prohledávat sousedství a budou muset najít jasné známky přeživších, že jsou pořád naživu. Požádali nás, abychom nechali pár karet na nejbližší autobusové zastávce, abychom jim dali najevo, kolik lidí
je v našem ukrytu. Do prdele. Já nemám karty. Tak běžte na tu zastávku vy, ne? Ona je zase nemocná. Sakra. Propásli jsme naší šanci dát armádě vědět, kde jsme. Je dobrá sázka, že budou zpátky brzy, ale kde to bude? Jsme rádi, že se Dolores vrátila. Co to bylo? Je to pták? Je to obchodník s akciemi? Je to oprava škol? Ne. Je to podpora ze vzduchu. Airdrop. Byl skvělý čas na to vejít venku z bunkru. Jeden ze zhození jídla zrovna začal a ze vzduchu začala pršet polívka. Dokonce se štěstím přežilo Je nová maska, dobrý. Dokonce pár konzerv přežilo. Některý s bedem byly plný s nějakým divným materiálem, proč spustili bednu plnou gumových kachniček. Ale spojena z těch malých beden měla pár flašek s vodou. Jednu z těch beden jsme otevřeli a našli zajímavou kolekci smradlavého síru a plynovou masku. Myslili jsme, že jezení s plynovou maskou na vašem obličeji není ideální a když si vážíme našich životů a našich nosů, tak jsme se rozhodli si vzít masku a nechat tam ten sír. Hej, aj pušku, nice! Pár z lidí se střílelo kvůli pár těm bednám. Jedna z těch skupin zvítězila a odehnala své oponenty. Jedna ze zbraní ze souboje tam zůstala. Ty vole, tak to byl hol jak svině, no. Okej, okay. Range hungry, fatigue hungry. That is in no condition to go outside. Wasteland is no match for Mary Jane. Jako už jednou tam byla venku a byla v pohodě, no. Akorát odpálila pušku. Určitě bych rád poslal, ale teďka se to asi neřeší. Jo, půjdem určitě a agenti, kteří nás špionovali, jsou nyní u dveří a chtějí to vysvětlit. Měli bychom vyslechnout, ano. Zamávali na nás nějakýma občankama a řekli, že jsou na přísně tajné vládní misi. Ten drát nebyl, aby špionovali nás, ale spíš tu kočku. Předpokládá se, že je to sovětský agent. Jsou ochotní nás nechat jít do jejich přísně tajného vládního úkrytu, jestli jim pomůžem s jejich přísně tajnými misemi. Ujistili nás, že nás kontaktují brzy s více detaily. Jo, takže takhle bych to mohl dohrát, jo? Dobře, to by bylo fajn. Okej, okay. Akorát Dolores má hlad. Kdo by měl jít ven? Tady a dáme jí bouchačku. Nebo plynovou masku. Někdo říká plynovou masku, tak to zkusíme s maskou, no. Ale jestli se nevrátí, ty vole! Okej. Okay. Nic se neděje. Hungry thirsty. Okej, okay. Dolores potřebuje vodu. Potom, co se Dolores navrátila z poslední expedice, stěžovala si na malé zranění nohy. Možná na její pravé noze, nebo levé noze. Jedna z nich. Vypadalo to irelevantní v té době, ale nyní jsou obě její nohy natekle. Musíme něco udělat. WTF? Jak jako sekeru? Já nemám ani jedno. Neudělali jsme nic ohledně těch infikovaných zranění. Přece jenom naši předci přežívali bez všech šíty medicíny, tak proč bychom měli poslouchat doktory? Dolores ale vypadá víc nemocně. Okej, okay, jídlo a voda pro teda. Rozkoumali jsme trochu naši mapu a zjistili, že měli nějaké abnormální symboly, které byly vyškrábány do pár míst. Vypadá to, že někdo něco schoval v tom místě a dal nám k tomu cestu. Měli bychom někoho poslat, ty vole. Asi radši ne, tyjo. Ani jeden z nich není v pohodě. Ale tak to není asi o tom, jako riskovat, jak je. Jak na tom je, jenom prostě koho riskuju, že ho ztratím, když tak, pošlu ho tam. Ta cesta vyškrábaná na mapě byl krutý vtip, nebo jenom představivost dítěte, nenašli jsme nic a ztratili jsme naše odpoledne tím, že jsme pobíhali kolem. Okej, okay, dobrý. Tak nic se nestalo, hele. Okej, okay, jak je na tom Dolores? Sick hungry, deranged hungry, v pohodě. Zrovna jsme si mysleli, že bychom měli tichý den, invadnuli nás. Skupina banditů na druhé straně dveří po nás, abychom vyšli ven, nebo se dostanou dovnitř tím tvrdým způsobem. Zamči to. Boj, můžu zastřelit, ty vole. Že bych se ubránil. Já zkusím použít ten zámek, na nic jiného mě nenapadá, že by mohl být dobrý. Nemysleli jsme si, že malej vysací zámek je zastaví, ale vypadalo to, že to bylo dost na to, aby je to odradilo. Vypadá to, že hodně sázeli na tady tohle rabování, ale přece jenom nakonec to vzdali a odešli. Škoda, že ten vysací zámek už fakt nemůžeme použít znova. Potřebujeme vymyslet jiný způsoby, jak odbít bandity a ostatní barbary, co mají hlad na polívku.
To když se vrátí. No určitě se vrátí, no. Akorát hladová. Tak jí dáme polívku. Dolores poslední dobou hodně mluví. Měli bychom si s ní povídat a zjistit, co se děje. A já proč ne? Mluvení s Dolores pomohlo vyřešit nějaké její problémy a pochybnosti. Teď se cítí líp. Výborně. Zase tahle, na to ti seru, já nepotřebuji řešit ten banditní tábor, když tak se ubráním. Teď tady u mě byli. Zase klepe. Kde je moje dcera? Je to... Tahle nová doba není doba pro děti. Naše situace nás opravdu nemotivuje vycházet ven a riskovat naše krky kvůli nějakým cizincům. Teda aspoň ne dneska. Možná příští úterý. A neplecha, která vycházela zvenku, by mohla znamenat jednu věc. Banditi. Mary Jane asi právě do nich naběhla. Potřebujeme se vypořádat s možností, že už se nevrátí. Do píče! Za pomocí vysoce technologického nastavení, včetně papírových kelímků a provázků, agenti se nám ozvali s naší další přísně tajnou misí, která nás určitě dá místo v tom jejich VIP bunkru velice brzy. Chtějí, abychom šli na jednu úspěšnou expedici, abychom zapsali to, co jsme viděli v žurnálu. Easy peasy lemon squeezy, right? No jasně. Běž tam tedy, to dáš. Ten 50. To vlastně jsme s tím, že splníme jejich požadavek. Poděkovali nám za naši službu a slíbili nám, že se k nám vrátí s dalšíma informacema. Naše město bývalo velice živé a přátelské místo před výbuchem. Jeden z místních, na kterého si často pamatujeme, je starý muž Jim, který občas kůlhal skrze naši ulici. Vypadá to, že je pořád naživu a ve zdraví a pořád bez domova. Některé věci se nikdy nezmění. Opravdu mu chybíme, tak jako on chybí nám. Nějakých pár hodin klepe na naše dveře a ptá se, jestli nechceme koupit šutre. Ok, dobře, no, proč ne? Otevřeli jsme dveře a pozdravili starého muže s úsměvem. Byl ochotný nám ukázat jeho bagel plný bohatého výběru kamení a přesvědčil nás, abychom si vzali jeden zadarmo kvůli starým časům. Souhlasili jsme, večer si vybrali ten nejlepší kámen a muž odešel. Nemůžeme si stěžovat, je to dobrý kámen, opravdu. Taky říkal, že přináší štěstí, no tak to uvidíme. Do prdele. Se přišel gang, jo. Začal klepat na dveře, nařízujíc nám, ať se vzdáme, nebo dáme jim všechny naše zásoby. Jak na ně odpovíme? Harmonika? To jako funguje, jo, okej. Okay. Chceme zahrát na harmoniku. Okej, okay, dobře. Dali své zbraně dolů a trochu si pobrečeli. Překvapení krásou naší hudby. Dneska nás nechali žít. Výborně, tak to jsem nečekal. Jsme zavření v malém úkrytu a naše zásoby jsou velice omezené. Jestli chceme přežít, je čas na zoufalé kroky. Víme, že je tu skupina starých lidí, kteří se schovávají v ruinách místního domova důchodců. Musí mít nějaké zásoby a podle našeho názoru my je potřebujeme více. Nepotřebujeme zásoby tolik, takže nebudu okrádat důchodce. Nope. To se určitě vymstí. Tu a tu si zpátky tedy. Ale je zraněný. Do prdele. Krádání nevinných lidí? Absolutně ne. Nejsme divoši, nemůžeme jít tak nízko. Je důležité si zanechat naše hodnoty i v těchto špatných časech. Hlavně v těchto špatných časech. Pojďme být krásným příkladem a nechat tyhle ubohé lidi samotné. Ta výzkumná mise byla opravdu riskantní, museli jsme navštěvovat sousedství, které byly pochybné i za těch nejlepších časů. Místo bylo plné zmutovaných koček a psů, který se spolu válčili v genzích. Všechny ozbrojený po zuby. Sotva se mu podařilo ho tam tať dostat naživu, ale agenti vypadají, že si váží naší snahy. Budeme doufat, že tyhle mise za to stojí. Do prdele. Ty nás pozval do toho bunkru. Náš kbelík už chce to nějak vylepšit a očekáváme od vládního bunkru, že má excelentní záchod, dokonce výřivku. Výřivku, tak určitě, no. Tak.
That might be able to survive an expedition. Might be able. Tak jestli might be able, tak dáme expedici. Potřebujeme léky pro Dolores. Dneska během snídaně nás vystrašilo, když naše mapa sjela ze zdi. Zkontrolovali jsme hřebíky, které udržují, ale byly všechny na místě. Ježišmarja. Možná budeme muset udělat exorcismus prostě, abychom se ho zbavili. Každopádně zjistili jsme, že zeď za mapou je nějaký safe. Co by tam asi tak mohlo být, měli bychom ho otevřít. Že tam ta lebka. Tyhle safe ve zdi, co se může stát. Jo, vymítání, sorry. Tam musí být nějaká zbraň. Nebyli jsme si jistí, jak ta mapa spadla dolů. Jestli to byl nějaký duch, který na nás hrál triky, ale přátelský. Uvnitř sejfu jsme našli nějaké užitečné předměty, takže děláme tomuhle duchovi laskavost a nebudeme volat vymítače. Výborně. Ted nemohl odolávat šílenství, které ho pohlcovalo už nadále. Vypadá to, že dnes se zařídil podle rad svojí ponoštičky a odešel z bunkru a šel neznámým směrem, aby ho už lidi nikdy neviděli. Budeme doufat, že Ted a ten maňásek krutý, který nám ho vzal, budou mít spolu spoustu zábavy. Jako nikdo neumřel, všichni odešli. Někdy máme fakt nutkání hrát na instrument, abychom vytvářeli krásné zvuky a sdělili se světem kolem nás, zpívat a hrát a mít roztomilé zmutované zvířata, přijít k našim nohám a poslouchat jako v postapokalyptické sněhurce. Měli bychom... Já! Máme harmoniku, proč ne? Dali si pozor, co si přeješ. Po pár minutách hraní malá skupina zmutovaných švábů vyskočila z trhlin našich zdek a začaly se hýbat do rytmu hudby. Běhali v kole a třepali svýma anténkama. Bylo by to roztomilý, kdyby nebyli tak nechutní. Co si máme teď dělat? Už zase? Zahrajeme na harmoniku zase. To asi nevíde teďka, co? Žijeme, abychom viděli další den náš pokus vyprodukovat krásnou, smutnou muziku, která by obněkčila jejich srdce, vyústil v kakofonii pekelných zvuků. Útočíci odešli, zatímco si zahalovali své uši, asi budou zpátky. A harmonika je pryč, výborně. Evidentně se nám dal důvěřo po naší poslední úspěšné misi, takže agenti za námi přišli s další prosbou. Měli bychom jim s ochotou dát buď to několik konzerv s polívkou, nebo nějaké flašky vody agentovi v poli. Postarají se o naši donášku, na oplátku, nás poplácají po zádech a přislíbí nám lepší budoucnost v bunkru vládním. 4 polívky. Do prdele. Spíš ty vody, no. Mám spíš hlad než žízeň. OK, snad mi to vydrží, no. Ochotně jsme souhlasili, abychom splnili jejich požadavek. Poděkovali nám, že jsme udělali naši občanskou povinnost. Já zase to samý, no. Tyhle Dolores už je nemocná, potřebuje doktora. Dneska nás navštívila mladá žena. Už zase, ne, nepůjdu do banditího kempu. OK, pojďme se naladit na stanici. Nějaká kamarádská duše na rádiu mluvila o zásobách, které jí ztratila během výletu skrze naše město. Okamžitě jsme zjistili, že jela skrze naší ulici, vyběhli jsme ven a dostali jsme se tomu balíčku dřív než dokoliv jiný. Ty vole, šváby nás opravdu nepustili, abychom byli fair, nespůsobí nám tolik trablí, vypadají docela i přátelští a zvědaví. Jenom tohle ráno, když jsme otevřeli oči, viděli jsme, jak stojí v perfektní lajně přímo před náma. Jako kdyby na něco čekali. Už tu harmoniku nemám, no. Píče, co když se žerou? Vypadněte, vy kreatury, nevím, co od nás chtějí, ale určitě je to naše milovaná polívčička. Tenhle hmyz nesmí být důvěřován. Rozprostřili se, ale vypadá to, že jsme s nima zaseklí pro teď. A zase přišli banditi. Kurva, postřílej je! OK, dobrý, vystřelili jsme náboje, pořád máme bouchačku. Dneska se nám podařilo odbít bandity, ale není garance, že se nevrátí zpátky. Musíme být vždycky připraveni. Ťuky ťuk, zvuk vycházející se vždycky překvapí a mate nás. Mohl by to znamenat cokoliv, dobrý nebo špatný, ale jsme vždycky zvědaví. Měl bychom otevřít dveře? Ne.
Nemůžu riskovat. A to nebyli ti agenti, ty vole. Nebudeme otevírat dveře, kdo ví, co bude na druhé straně. Lepší jistota než lítost. Uzvlášť teďka, když jsme tak blízko, se dostat pryč v jednom. Jenom doufám, že tady bude brzo armáda. Dneska jsme se probudili do kapajícího zvuku a zjistili, že něco teče z trubek. Ta zelená tekutina vypadá dost nevinně, i po tom, co prožrala stůl a v židli a v zem. Možná zadělat tu trubku by byl dobrý nápad. Jo, jasně. Prožere to zem a zadělám to knížko, ale tak jako jo, no. A problém vyřešen. Žádná tekoucí tekutina, žádný bordel. Zpátky do našeho krásného malého ukrytu. Dolar spotřebuje doktora. Já vím, no. Co s tím mám dělat? Hrali jsme hru. Kdo? Hrála jsem hru sama se sebou. Vyjmenuj věci, které nejvíce nenávidíš. A jméno našeho souseda docela často se objevilo. Což nám připomnělo, že ten malej hajzlík měl safe ve svém obýváku. Vždycky jsme se zajímali o to, co je uvnitř. Možná nyní je na čase to zjistit konečně. Ale kdo nám... No, radši ne, nic nekrať, vole. Kurva! Dolores umřela. Zabila ji nemoc.